Tak vás vítám zpátky, už tentokrát u mě doma, už jsem se převlíkl do domácího a jsme u mě doma v mém osobním nahrávacím studiu, kde vidíte nejmodernější nahrávací techniku a právě tady u mě zrovna nahrává světoznámá hvězda Christina Aguilera. Hi. Hi. Vidíte, že Christina má nový sestřih a novou barvu vlasů. Je to právě tím, že natáčí nový single. Takže bude to úplně z Bruxu nová deska? Yes, yes. Yes. Kristina říká, že ano, ano, ano. Chceš ještě naposledy pozdravit naše soutěžící? Chceš jim třeba říct nějakou radu? My jsme se tady jako tykali s Kristínou. Nějakou radu, třeba jak uspět v této soutěži? Co je nejdůležitější? Vydržaj, vydržaj, pionier. A chtěla bych pozdravit Českou republiku. Hi. Tak, jdeme se nahrávat.